V průběhu necelých 10 let na přelomu století vzniklo a uzavřelo se básnické dílo Otokara Březiny, představující vrchol českého symbolismu. Do 5 básnických sbírek sklenul tvůrce své zjitřené hledání plnosti života, svůj vnitřně bohatý, duchovně založený, magický obraz neklidného, rozporuplného pohybu světa, jeho ran a bolestí, jeho ochablého řádu i tužeb, z nichž nejsilněji zazněla touha po naplnění písně o slávě života harmonického. V těchto 5 knihách se také odrážejí stupně básníkova poznání, od trýzně vnitřní osamocenosti k víře ve smysl všeobjímající lásky a posléze pospolité dělnosti a účastenství všech na vznešené stavbě lidštějšího světa, například v poslední sbírce Ruce. Svými zpěvy vnesl Březina do české poezie nejen nové tóny, ale vestavil v ní i novou, smělou klenbu obraznosti. Vysoko ji ocenil Šalda, ale ve svých moderních směrech básnických i Vítězslav Nezval, když napsal, že svou smělou architekturou, bezmezným obrazovým a myšlenkovým bohatstvím a zázračnou inspirovaností přečněla všechnu soudobou poezii českou a stělesňuje drama vzácné a osamělé citlivosti. Rytmizovaným volným veršem zapůsobila i na pozdější vývoj naší poezie. Básník žil svá samotářská léta jako venkovský učitel v zapadlých koutech Vysočiny. V Jinošově, v Nové Říši na Moravě a v Jaroměřicích nad Rokytnou, kde také zemřel.